Tak byl jsem zrovna v práci, jezdil jsem na koni, byl jsem hodně překvapený, že mě pozvali. Je pravda, že ten pořad hodně doma sledujeme, takže si toho moc vážím, že tady můžu být. No tak je to asi díky tomu, že jsem vyhrál Velkou Pardubickou, takže asi něco kolem Velké Pardubické a na co se bude ptát potom, to opravdu netuším. Jo, teď ještě dobře, ještě tady je prázdno, takže nervozita moc není, ale samozřejmě trošku nervózní budu, až to přijde.